Je fascinující pozorovat dráhu umělců, kteří se po sinusoidě pohybují v kariéře nahoru a dolů. Někdy tomu stačí slabší moment, neboli vyhoření. Ale jen ty nejsilnější zaslouží návrat na vrchol, stejně jako Marple. My tady budeme hrdě stát. Ten po pár letech nabírá dech a znovu se vrací na pomyslný Olymp. To dokázal v sobotu večer v Praze. Všechno to dokázat sám. Ale pěkně po pořádku. Nejdříve se mrkneme do zákulisí, to máte nejraději. Co nesmí chybět u tebe v šatně před koncertem? Kofeinové prášky a alkohol. Ty to dáváš ještě s alkoholem? Jenom trošku, ale opatrně. Víš, aby byl trošku energie byla. Nejoblíbenější obraz mýho táty byl Salvatore Dalí. Tak jsem si nechal udělat takovýhle case. A tam máš vlastně celý jako wardrobe case a máš tam všechny hadry a šuplíčky a všecko. A tohle by se ti mohlo líbit. Je, tátu, no tak je super. Největším paradoxem je, že kluci do toho jako sportovci umí pěkně šlápnout a před koncertem si dají na pozbuzení kapu něčeho ostřejšího. Všemu jsem neuniknul ani já. Jo, vidíš, tady je to měsíční záře, no, to je naše pálenka. To můžeš zkusit, hele. A budeš potom nadržený zase. To super, vole. Co děláš těch 15 minut před koncertem? Já se potřebuji rozespívat normálně, že to zní divně, ale potřebuji udělat hlasový cvičení, protože mám za těch 20 let totální zničený hlasivky a když to neudělám, tak mi odejde hlas totálně. Co děláš ty, moje? Hele, sedím jenom a chilluju, takzvaně. Na pódiu se během večera vystřídali hosté jako Lenny, Sebastian, Refew, ale největší šílenství nastalo, když se rozezněli největší hity Trouble Gang. Já chci vydat příští rok dvě desky, tak uvidíme, jak to celý dopadne a určitě bych chtěl spíš mířit pak někdy do toho Edenu, když to dopadne dobře. To je přeci jenom. Bohužel, ale bohu dík vlastně zároveň. A co se nejvíc těšíš dneska? Hele, na fanoušky. Hala vždycky je o tom, že přijdou ty lidi jenom na tebe. Ty lidi tě ženou, takže to je o tom, že přijde tolik lidí a jenom na tebe. Ano, Marple je zpět a z toho mám radost, protože si jeho fanoušci nezaslouží nic jiného než opět toho dravého a tak trochu i rozlobeného Petřinu, který motivuje ostatní. Zabouřivého volání, Trouble Gang nebo nic.